soutěžící. Napadlo mě vytvořit choreografii na úvodní písničku z komediálního filmu The Pink Panther. Chtěla bych vystoupení koncipovat jako krátký a vtipný příběh. Jeho stručný nástin, zloděj se opatrně vloupává a je velmi ostražitý. Netouží po něčem jiném, než získat jedinečný diamant přezdívaný růžový panter. Při tak důležitém úkolu je nervozita znát a tak si částečně svou vlastní nešikovností připraví i pár nepříjemností. Vybrala jsem si tento nápad, protože se mi líbí, když vystoupení není jen o pole dance a prvcích, ale také něco řekne. Já bych chtěla především pobavit originálním vystoupením. Mimo klasické prvky na tyči bych ráda do vystoupení zahrnula třeba velmi amatérskou akrobaci. Velmi dala do závorky, tak nevím, jestli jsem to měla zdůraznit nebo polknout. Takže promiň, jestli to mělo být naopak. Takže přivítejme Jitku Nikodemovou.